Não, mas antes de ele ter falado é raizo. Sí, pero más, Evan, esto...
Zatím mluvím. Tak jo, už jsme tu vás a spolili jsme se štu a co mám dělat? Takže to se je to prostě. Tam ukážu i moji věda, musím něco stěnout. A tomu ovnu, kde jsem tam přijel, tak prostě tam mám prostě. To mě asi nechtěl, že? To je teda s kým hodl strašný. U mě pistoli. A už jde pryč, radši u sebe. Dobré. Ano, tu vidíte, že je to takhle metry. Mně to ukáže, co se to má dělat. Was it odd to go to the national airport? I thought it was like a sunbat, it was such a luxury. It's a bad one. To video bude do 14-15 minut. Krátky docela, tak
to stand up in my garage. Tady je to střední, i teda mobil jsem, protože jsme co přiblíží nějak. Už to mě nejde, to co chci. Tady to mě vypadá, že ale... Všichni lidi, že jsem to udělala, tak... No, ukážu jedno auto. No. Mám u Majka, kde je fakt luxusní, mě se hodně líbí a... Můžeme jít na to. Jestli se nepletu, tak jo, ona je tu kousek hned. Nějaké luxusní auto třeba. Jo, budu luxusní. Jo, až to hrána. Jako ale... Dobra, co mi to opravdu epsilo? Nevím, ale jedu tam. Nebo tak, tohle asi už bude konec videa. Já mě se naučím. Mějte se hezky a zatím čau.